to vůbec není. Tady nějaký třehin asi tam bude. Tuhle. Nemám tak velký objektiv. Se mu nemohu dostat kudráka. Krása vizita, tyjo. Neskutečný. Tělo lisec. Překrásný. Tak klamá on. Tak si ho chyť. Tak si ho zvaž. Toho třejna, jak říkal, asi. Ukaž na kameru. 14. Tak si ho chyti. Ty vole, já to neumím, to zase dělám chyby. No já vydržím, ale... Krasavec slabý. Tak já si dělám s tím sám sobě. Krásná práce ve 4.12. Trošku musíš ten ocasní ploutev. To není ploutev, tyjo, to je kormidlo od ponorky. Ty vole, tak teď se ukázal. Pohlaď ho. A budu se vytáhnout tu svoji. Pořád tak se s ním pochlu. A ti nespadne, drž ho na tou potačkou. Toho malých kluka. Ale jen se umáš. Láďo, gratuluju ti. Krásnej, zdravý kapr, lisec, 14 kilo, kolik má? 82. Hezkej, krásný, nádhra. Za chvilku ho jdeme pustit. To bude krása. A jak ti říkám, už ten větší podběrák koupit, prostě. Už mě věř. Jim vole. Tak ho tam pěkně zabal. Pojď, já ti posvítím, no. A ještě něco ukážeš tam. Pojď. A tě posvítím na cestu. Chuj, tyjo. Jo. Opatrně. Pomalu. To je radost, víš? No, si dáme aspoň jednu štamprlku konečně. Opatrně víš. No jo, to není podběrák. Já říkám, že musím jít aspoň 80 na 80. Dal bych to do žádu. Tak jo, mám. Já ho mám odejít. A je pryč. Když ani nezamával ocasní proud, tak pojď, dej ruku. Tak pojď. Ach, kamarád. Gratuluju. Ty vole. Paráda. To je super. Jak se tady smutili. Jo, dobrý.